Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme Nortonovu větu a ukážeme si její použití na zde zobrazeném příkladě. Hodnoty prvků jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je zjistit velikost a směr proudu protékajícího rezistorem R3. Alternativní název této výpočetní metody je metoda náhradního proudového zdroje. Tímto náhradním zdrojem nahrazujeme náš analyzovaný obvod. Tento náhradní zdroj se skládá z ideálního proudového zdroje IE a jeho vnitřního odporu RE. Metodu lze použít na libovolně složitý lineární obvod a je velmi užitečná v případě, že nás zajímá průběh proudu a napětí pouze na jedné součástce. Je velmi užitečná při řešení přechodových jevů prvního řádu, se kterými se setkáte v letním semestru v předmětu IT1. K tomuto zdroji připojujeme prvek, na kterém nás zajímá průběh proudu a napětí, což je v našem případě rezistor R3. Ve schématu známe v tuto chvíli pouze náš rezistor R3 a potřebujeme zjistit velikosti prvků RE a IE. Postup použití této metody je velmi podobný Thévenninově větě. Začneme určením velikosti vnitřního odporu zdroje RE. Postup výpočtu vnitřního odporu zdroje je identický s postupem výpočtu vnitřního odporu u Thévenninovy věty. Prvek, který nás v obvodu zajímá, nahrazujeme rozpojenými svorkami. Všechny zdroje v obvodu nahrazujeme jejich vnitřními odpory. V našem schématu je pouze jeden ideální zdroj napětí o nulovém vnitřním odporu. Schéma pro výpočet vnitřního odporu má tuto podobu. Pro názornost si můžeme představit, že mezi rozpojené svorky zapojíme zdroj elektrické energie a počítáme odpor obvodu směrem ke zdroji. Tento postup je stejný pro Thévenninovu i Nortonovu větu. Rezistory jsou v našem případě zapojeny paralelně a velikost odporu RE je 13,33 ohmů. Nyní známe velikost RE a chybí nám zjistit velikost proudového zdroje IE. Při jeho určování nahrazujeme prvek, na kterém nás zajímá průběh proudu a napětí, což je v našem případě rezistor R3 s kratem a vypočítáváme proud tekoucí touto větví, kde náš prvek ležel. Vidíme, že R2 je přemostěný a neteče jim tudíž žádný proud. Proud IE určíme z Ohmova zákona a jeho velikost je 5 ampér. Nyní známe velikosti RE i IE a můžeme se tedy vrátit k našemu schématu, které jsme si nakreslili na začátku. Rezistory RE a R3 vidíme, že jsou zapojeny paralelně a můžeme tedy námi hledaný proud IR3 určit pomocí proudového děliče. V tomto videu jste byli seznámeni s výpočetní metodou zvanou Nortonova věta a její použití bylo ukázáno na příkladě. Zdůrazňuji, že metoda je velmi podobná Thévenninově větě a pro její použití platí stejná pravidla, to znamená obvod nesmí obsahovat nelineární prvky. Postup výpočtu vnitřního odporu zdroje je stejný pro obě metody. V popisu videa naleznete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.